Po tom prvním poločase řekl, že si tady z Ostravy povezete 3 body za vítězství 4-0. My, protože my jsme si sem přijeli pro 3 body a já si myslím, že my jsme hráli špatně a hlavně pohybově do 25. minuty, kdy nás soupeř zaskočil, ale já jsem s takovýmhle průběhem počítal, protože naše cestování v poslední den bylo náročné a od 25. minuty si myslím, že jsme byli lepším týmem a zaslouženě jsme vyhráli. Právě k tomu cestování a tomu náročnému programu, tak mnozí se obávali, že by vám mohli v průběhu zápasu dojít cíli. Vy jste naopak vlastně v druhém poločase přitlačili a dali 4 góly. Samozřejmě my jsme zlepšili pohyb. Jo. Nevím, jakým způsobem, ale my jsme se začali líp pohybovat. Určitě kluci přeběhali tu únavu. A když nás soupeř pustí do takových breakových situací, samozřejmě tomu pomohla penalta. Jasný faul, ale nevím, jestli byl ve vápně, to nemůžu posoudit. Ale potom jsme vyřešili breakové situace tak, jak my to umíme. A pokud nás soupeř do takových situací pustí, tak většinou jsme úspěšní. Stejná otázka jako na Lukáše Třešňáka. Baník vám to těmi svými individuálními chybami v obraně asi hodně usnadnil tu cestu do zakončení. Nevím, jestli to byly individuální chyby, já jsem viděl druhý a čtvrtý gól nádherně vypracovaný. Samozřejmě, jestli to bylo po zisku, to se musím podívat až na video, protože ten fotbal dneska byl tak rychlej, že my jsme měli problémy, takže já jsem spokojený a myslím si, že ty góly, to je náš fotbal a byly vypracovaný, takže takhle jsem to viděl. Já vám děkuji, gratuluji k vítězství, poprosím trenéra Baníku Ostrava Martina Svědíka. Pane Svědíku, co se stalo s vaším týmem mezi prvním a druhým poločasem? No, tak my jsme do toho utkání vstoupili velice aktivně. Myslím si, že do té 20. minuty jsme Jablonci byli zdařilým soupeřem a je jenom škoda, že se tam neujala nějaká šance, ale od té 20. minuty si myslím, že jsme ustoupili od takové agresivity, ustoupili jsme od toho, že jsme vepředu nepodrželi míč a v podstatě ten zápas skončil takovou spravedlivou dělbou, ale druhý poločas si myslím, že hodně to ovlivnila penalta. My jsme potom zbytečně až moc otevřeli hru a bylo vidět na těch hráčích, že jsme dělali zbytečné individuální chyby a nechali jsme soupeře vlastně narůst ten náskok až na hrozivých 4-0, takže ten druhý poločas bylo vidět, že Jablonec byl silnější na míči, dobře kombinoval, lépe se pohyboval, naopak nám tohle to scházelo z toho prvního poločasu, aby jsme to přenesli do toho druhého, no, takže ale říkám, ovlivnilo si, myslím, že to utkání ovlivnila penalta, myslím si, že opravdu úplně zbytečná, protože v této fázi utkání faulovat takhle zbytečně a naivně, tak to bylo opravdu nesmyslné. Co udělá s týmem to, že v podstatě po dvou zápasech nebo ve dvou zápasech jste dvakrát inkasovali 4 góly a ani jeden nedali? Ale tak určitě musíme se zaměřit, uměřit víc na tu obranou fázi, i když si myslím, že dneska prostě tím, že jsme prohrávali a chtěli jsme s tím utkáním něco udělat, tak jsme prostě otevřeli obranu a dostávali jsme góly z breaku, jo, takže teď opravdu musíme se trošku semknout, ty výkony musí být zodpovědnější a hlavně nám chybí prostě i na těch postech větší kvalita. Já vám děkuju.